EA Sports. It's in the game. Ice, ice, baby. Není to O2 Arena, ani jezero Teuhy. Tady, na tomto rybníce, se dějí neskutečné věci. Uvidíte naší reportáži. Že jo? Ano. And listen, Ice is back with my brand new invention. Something grabs a hold of me tightly, roll like a harpoon, thinning and nightly. Yo, I don't know, turn off the lights and I'll glow. Too extreme, I rock a mic like a bando. Light up the stage and watch it chomp like a candle. Dance, the Russian speaker that booms, like killing in your brain like a poisonous mushroom. When I play a dope melody, anything less than the best is a felony. Love it or leave it, you better gain weight. You better hit bullseye, the kick don't play. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook by my DJ involves it. No, říkali jsme ve dvě, že rozděláme oheň. To je jedno, prosím tě. Měl jsi vzít ty ve slevě, vole. Jo, hele, tak já nevím, tak ve dvě zatopíme, ne? Dobře. Adam. Tak čau. Cooking MCs like a pound of bacon. Burning them, if you ain't quick, you're nimble. I go crazy when I hear a cymbal and a hi-hat with a souped-up tempo. I'm on a roll, it's time to go solo. Rolling in my 5.0 with the ragtop pounds on my head can roll. The girlies on standby. Tak máme tady dva koumáky, který vymysleli tuhle super hrubu. Kájo a Bufnu. Tak Kájo, jak to napadlo? Normálně no, jsem kouknul na net a našli jsme tam rolbu z barelu, no. A tady Pavel šikovnej to prostě jako dal dohromady. No, ale chci je to. A jak to teda bude fungovat nakonec? No právě, to nevíme, to se uvidí. Máme jaký strach, že to no, že začneme rolbovat a ono tam zůstane, no. A nebo zasněží a je to v problému. Tak to by nemělo vadit, ale tomu ne. Snad ne. To se uvidí, no. Jak to má teda chlapci v praxi fungovat? První testovací jízda. Jak to má teda v praxi fungovat? Půjde, Kájo. Já nevím, teď. Jako, no, to budeme tahat a ono to tam ze zadu okolo bude stříkat. Tak držte, já se tam podívám. Tam to bude stříkat, jako no. Na lakoberec a ten to bude stahovat, no. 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 Tak jo, no. Tak díky. Nemáš záč, kámo. I just drove, I kept on pursuing through the next stop. I must have left and now I'm heading to the next block. The block was dead, yo, so I continued to A1A. Beachfront Avenue. Girls were hot, wearing less than bikinis. Rockman lovers driving Lamborghinis. Jealous, cause I'm out getting mine. Shade with a cage and vanilla with a nine. Ready for the chumps on the wall. The chumps acting ill because they're full of eight ball. Gunshots ranged out like a bell. I grabbed my nine, all I heard was shells. Rolling on the concrete. Ej, přestává veškerá legrace. Pak se pár chytrých hlav dalo dohromady. Ty nešklepse. A řekli dost. A není náhodou, že těch pár chytrých hlav se sešlo v Polské lidové republice, v socialistickém Polsku. To není náhoda, taky ta slavná Polka, Madame Curie Sklodowska. Sklo? No? No prostě nerozbitná sklenička.
fast, jumped in my car, slammed on the gas. Bubba, the avenue's packed. I'm trying to get away before the jack is jacked. Police are on the scene, you know what I mean? They passed me up, confronted on a dope fiend. If there was a problem, yo, I solved it. Check out the hook for my DJ revolves. Já to beru. Jsou hovada, ty. Dochytneš, jestli to máš na ruce. Tu krabici nesundej, vole. Nic není, to je klepo, no. On to nejlepší, že on to rychle vyhoří, jdeme ještě vzdávku. Dobrý dotržky, no. Jo, bufra, měj fakýra. Proto jsi měl na moči polínka, ty. Si to dal v ruku, ty. To prohoří celý, vole, ten se to máme. No může se stát, že prohoří. Brutary taky dřív prohořel, ale to je základ. Jak se jmenuješ? Lidská pochode. Já Váška. Jaký máš schopnosti? Moje schopnosti? Ustup kousek. Plamení! Vždyť hořím! Přines deku nebo něco? Zatraceně! To nepomáhá! Zkus hasičák! Ty idiote, přestaň! Co to děláš? Promiň, moje chyba. Pohádka o řepě. Myšičku ještě potřebuji. Ještě myšičku. Teď to tam musíme naházet zpátky, ne? My budeme bez ohně. Tady těma klackama to. Halo. Bacha, ať se nepoříte, ty vole. Já si dovolstám málo. Pane
prosím vás, mohl byste nás vyfotit? On dneska poprvé bruslí. Bruslí? No, Chuck Norris. Chuck Norris nikomu nic nedaruje. A no, jako vole, to je... Tyhle, to je máslo stroj, ty vole. Ty vole, to stále, to je... Počkej, Pavle, jestli to ještě horký, počkej. Na ty liži nemyslím. Cikovsky. Jsou tamhle nahoře. Kluci, vidíte už zjistě. Ale potřebuješ to povodu. Už mi telefon, takovou roubu si nechci, já to počítám, že ho pokračuji. Tak jsem pár trenér, jaký na to máte názor? No, já myslím, že to bude dobrý. Jo. Tak jsme tam celý odprostřed. Tam ne, už musím nějakou systém. Pesný! Uhni! Tady takhle, chodí. Nedělej tam bez... Zastav, Franto, zastav! Pampula! Pampula, jak to chodí? Chodí to výborně, ale neseje to. To je usecího stroje dost podstatná závada, ne? Dolů jste se dívali? Ne. To byste se museli vohnout, co? To máte obalený barvou. Take it, cause I'm a lyrical poet. Miami's on the scene, just in case you didn't know it. My town, that created all the bass sound. Enough to shake and kick holes in the ground. Tady se jasně ukazuje, jak se to říká, zlatý český ručičky. Goldene Czechische Hände. My style's like a chemical sphere. These are rhymes you can vision and fear. Conducted and formed, this is a hell of a concept. We make it hype, and you wanna step with this. Shape plays on the plate, slice like a ninja, cut like a razor blade. So fast, other DJs say damn. My rhyme was a drug, I'd sell it by the gram. Keep my composure when it's time to get loose. Magnetized by the mic when I kick my juice. If there was a problem, yo, I'll solve it. Check out the hook while DJ revolves it. Ty vole, už jsou! No, máš říct, ty boršť. No, jak oni tady... Ale boršť je... Víte, že nabral nějakého kapra, vole. Tak řekni, to už je boršť. To už je boršť. Na Libíně myslíš, že spodem. Pro Horal TV Viktor Žluchtov. Od jezera Hrochů, aneb od Křišťanovického rybníku. Ano, Dylina Zapletalová. Tak, jdem.
EA Sports to the game. Že si mohou vzít vaši svobodu, ale nikdy ne vaše životy.